tak dneska máme oblačno až zataženo. Já opět vkládám svůj mobilní telefon do kapsy náprstní mé bundy. Předpokládám, že by to mělo dostatečně slyšet, když budu mít hlasitě. Ten mikrofon je docela příjemný. A dneska si vyzkoušíme sled se stabilizací tady na modelu Beta 14Z, kterou řídím na vysílač Taranis X9D+. Opět na tom letadle neměním vůbec žádný parametry. Mám tam v podstatě exponenciály na křivníkách zhruba 50%, 40% na výškovce a na ocasní části nemám nic. Já ocas zatím fungování nepoužívám, ano. Tak, jinak, dneska fouká vítr, ten vítr není tak agresivní jak včera a ukážu vám, jak to letadlo, které by mělo dneska být i podstatně líp vidět tady na té sešedlé obloze, protože je výrazně bílý, tak jak to funguje. Vítr fouká tady z této strany, takže budu muset model vždycky házet v tomto směru a je ta stabilizace, kterou tam mám na tom přijímači FirstSky S6R, přirozeně zapnutá a uvidíme, jak dneska to letadlo bude fungovat. V těch podvěch včera to bylo dost náročný, člověk musel líp pracovat rukama. Uvidíme v takovém mírném větru, který není nárazový, jak se to bude chovat. Jo? Budu pouštět páčky, budu vás informovat o tom, kdy to letadlo aktivně řídím, kdy ne. A pozor, řídím ho tady v rukavicích, ano, v prstňácích, takže zároveň vyzkouším, to už je na zimu příprava, protože dneska není nějakých 12, 15, ale dneska je myslím kolem 9 stupňů, tak budu řídit tady Taranis X9D+ v rukavicích, ano, takže si zároveň vyzkouším vyzkoušivost. Tak. Dobře. Doufám, že telefon stále nahrává. Že nahrává hlavně, aby byl slyšet hlas. Já budu mluvit trošku nahlas, takže by to mělo být dobré. Vytuluju si telemetrii. 0 voltů. Tak a můžu jít na to. Mám tam teda i FPV set, ale ten dneska opět na řadu zřejmě nepřijde. Ty nárazy větru jsou skutečně menší, než byly včera. Já předpokládám, že ten let bude dneska lepší, pohodlnější, ale ta stabilizace určitě bude fungovat. Případně si můžeme vyzkoušet znova safe mode, kterým je ta stabilizace při aktivní stabilizaci zapnuté vlastně pomáhá. Nebo jak to funguje. Tak vidíte, že jakmile jsem hodil betu proti tomu větru, tak i hned stoupala, což je výborné. A dneska se pokusím létat s menším výkonem. A spíš tady takhle nízko, dneska mě ty porivy tak nestraší. No, v každém případě vidíte, že letadlo není úplně 100% klidný. Teď jsem zase překročil rychlost. Nicméně, když proti větru, který fouká tímhle směrem, pustím páčky, tak se letadlo snaží, vidíte, letět rovně a až ho odfoukne vítr, tak i tak krouží směrem doprava a snaží se v podstatě nepadat nebo nenabírat nějaké extrémní kurzy. Pokud ty výchýlky doprava doleva u té bety nejsou nějak extrémní, tak když pustím knipli, jakože teď je prostě nedržím, ano, teďka letadlo letí samo, naprosto samo, teď se zastavilo proti větru, ale stále vyrovnává, ano, dokonce jako by se snažilo udržovat i výšku, což je trošku zajímavý, protože to by mělo dělat až ta safe mode, ten safe mode program, nikoliv ta vlastní stabilizace, ale snaží se o to. Ano.
Opět se mě stáčí letadlo bez řízení mírně doleva a krouží směrem doleva. Teď je moc daleko, já si přilítnu blíž, abyste to viděli. 61 km. Teď jsem překročil 61 km za hodinu. Já teďka zkusím vítat kolem sebe v malé rychlosti. A když vypnu plyn, teď mám vypnutý plyn, ano. Tak, beta, musím teda trošku jí pomáhat diploma, ale vidíte, že se snaží pěkně pomalu i v těch mírných porivech klesat a jde jakoby na přistání. Teď zafoukal vítr mě dozad a okamžitě beta vystoupala, jak vidíte. Ten vítr ji okamžitě zvedá, což je perfektní. A já musím dneska korigovat jenom takové ty větší náklony, které ten vítr udělá. Ale pokud to letadlo nasměruju opravdu proti tomu větru, tak je velice stabilní. Třeba teďka opět vůbec betu neřídím, jo? Letí sama, pohrává si s ní vítr, záleží jak ten náraz je, ale vidíte, že teď se stáčí doleva a kdybych ji neřídil a nepomohl jí trošku, tak do toho leva prostě zatočí a zase se vrátí směrem ke mně. Tak, zatím aktuální top speed 66 km za hodinu, teď jsem opět vypnul motor a proti tomu větru opět krásně ta stabilizace funguje. Dokonce se mě zdá, že tomu letadlu půjdu blíž, ono tam tak plachí jak větroň. Teďka teda chtělo spadnout, bylo už na pádové rychlosti, tak musím říct, že s vypnutým plynem ta stabilizace jakoby fungovala ještě trošičku lépe. Ano, protože asi když není zapnutý ten motor, tak je to přirozeně asi pro ní jednodušší. Jo, a i v malém výkonu, jenom ve čtvrtečním výkonu, podívejte se, že se snaží beta letět, rovně teďka uzal vítr, aktivní, až teď jsem přál do řízení, abych si vrátil zpátky k sobě. A teď zase jsem snížil výkon a pouštím vysílač. Ano, samozřejmě beta na stabilizaci není úplně ideální letoun, má winglety, je lehký tento model, tak i ten tvar křídel a profily, všecko na to hraje svoji roli. Ale jak vidíte, opravdu nedržím páčky a letadlo se snaží letět rovně. Maximálně se potom větrem stačí prudce doprava, tak v té chvíli mu zasáhnu do řízení, pomůžu tomu. Ale ve stabilním větru, ano, ve stabilním větru potom to je podstatně jakoby relaxační ten let, jo? Nejste tak ve stresu. A to i přesto, že máte ty exponenciální křivky nastavené. Tak, teďka vypnu motor. Počkám, co bude dělat beta. Vidíte, že vše padá, já ji jenom řídím doprava doleva. Krásně plachtí. No. A teď jsem zabrzdil a driftovacím způsobem jsem ukončil tento let. Chtěl jsem se otočit a přistát. To se samozřejmě nepodařilo. Vypíná motor. Jinak jsem letěl 66 km za hodinu maximum, zvýšte 42 metrů a mám výborný decibelí, 109 nejvyšší, 54 nejmenší. Stoupal jsem 9 km za hodinu, dolů jsem klesal 10 km za hodinu. Napětí na článcích je, a v druhé části si teďka ukážeme, jak se letí tady za těchto podmínek, když teda už vzal nějakého začátečníka, ano, a dal mu letadlo do ruky s tou
stabilizací a se safe modem. Já ho na chvilku zkusím zapnout. To znamená, že v této chvíli, zatímco ta stabilizace tady mě eliminuje poryvy větru doprava doleva, případně výškovka nahoru dolů, jak jste viděli, když jsem to aktivně neřídil páčkama, doprava, tak teďka nějaké rozumné výšce si zapnu safe mode pomocí tohoto přepínače a v té chvíli bude letadlo se vždycky dorovnávat a bude dorovnávat podstatně víc i propady, ano. A já s tím zkusím chvilku letět. Tak, já vystartuju. Motor je aktivován. Ve stabilizaci. Tak, já jsem vystartoval se stabilizací. Musím si teďka trošičku nastoupat. Tak to už by stačilo, chtěl bych lítat jenom tady kolem sebe. Tak, jde, letím rychle, uberu trochu plyn a teď zapínám ten safe mode. Tak, teď jsem zapnul safe mode, ano. A teď pouze letím a mírně zatáčím tady před sebou, pustím páčky, model se sám vystabilizuje a letí přesně rovně a zase lehce zatočím doleva. Beta udržuje svoji výšku, teď když se náhodou propadá. Tak jsem jí pomohl tím, že jsem výškovku zvednul. Ale to je jenom díky tomu porivu větru, který s tou betou cvičí. Takže teďka opět beta letí sama. Vidíte, že skoro rovně, vele sebou, ale já jí dám opět zatáčku. A mírně, když tak přitáhnu výškovkou, ale v momentě, jak mám srovnanou směrem k sobě, tak a teď ji zkusím poslat k zemi. A opět se mě beta vyrovnala. Teď ji zase pouštím k zemi. A opět se mě beta vyrovnala do polohy. Vypínám safe mode. V této chvíli už mám betu zase s klasickou stabilizací a letím si. Takže dokonce i ne ve velkém porivu, to ne, ale v mírném větru, který není tak nárazový, si myslím, že bych byl schopný tu betu půjčit i někomu neskušenému, protože kdyby opravdu dbal mých příkazů, tak se domnívám, že by ta beta musela bez problémů přistát. Tak, jinak ze stabilizací samozřejmě se přistává také podstatně lépe, protože ty křídílka aktivně pracují a dokáží ty porivy mě v té země vyrovnat. Tak to byl takový krátký manuál k dnešnímu lítání ze stabilizací a v safe modu tady na louce nad lesním lomem v Líšni. A pokud se bude opravdu jednat o takto mírný vítr, tak si myslím, že i v těchto podmínkách bych byl schopnej půjčit ten model i naprostýmu začátečníkovi.